vyšli z Babylonu a je to tam úplně nejlepší, jo? Nejlepší laviny. Až teď. Čekáme na bus. A jdeme na oběd. Jdeme na oběd. Jenomže... Výborné restaurace. A dáme si výborný oběd. Jo, a čekáme na bus, který zatím vůbec nejede. Zdravíme z Liberce, čau. Tak, zdravíme. Čekáme na lanovku. S víkem. Už skoro prázdním, protože nám to tak chytře ujalo. Jsme šli asi tak o půl minuty. Trošku na jinou stranu. What's up, bitches? Čau. Čau. Takže teď jsme se běhli zjištěli dolů. Jsme úplně zmrzlí. Úplně zmrzlí. A strašně jsme, celou cestu jsme strašně zpívali. Jo, a kozáčkovali. Já jsme kozáčkové. To nepochopíte, že jo? Udělej kozačka. More. Přesně tak. Zpívali jsme úplně všechno možné. A teď se nám chce ptát. Jo. Takže jdeme tam. Nazdar. Takže hlásíme se vám. Akorát jdeme z Jakary. Kde jsme si dali? Z Jakary! Teda, jdem do Jakary. Tenhle mor mi to připomněl. Jdem do Jakary a byli jsme v Rana Pakistáni restaurant. A měli jsme pizzu. Jo, výbornou. A utratili jsme první peníze z našeho fondu. Jo. Za kolu zero. Jo. Zatím úplně nevím, no. Jo. A to je asi zatím všechno. More, nemůžeš mít rukavice. To je mor. What's up, bitches? Tak se vám říká, že žláčka. To nebyla šačka, ale šisem. Já se slyším, ale... Já slyším všechno, vole. To jsou strašný syrak. Tady je vyšší bratranec, úplně na straně. Bitches. Tak zdravíme vás z Okoře. Tady to jsou naše special drinky. To je vidíte to? Jahodový džus s jednou třešní. A hlavně s vodečkou, že? Naše oblíbená. To je nápoj našeho života. Už jsme viděli Mandraže, Efej. Slyšeli jsme Horký žesliže a Martu Kulišovou a nejvíce těšíme na Nightwork a Midnight. Omlouváme se za před. Ivo Lajzník se právě snaží o to udělat nějaký triček, ale moc sem to nedaří. Jinak pro vaši informaci, zkoušíme na běžecké trase někde na Černém mostě, vůbec nevím, kde to je. Jsem tu poprvé v životě, ale je to OK.